Pojďte s námi do hlubin dávnověku. Do doby starých bájí, pověstí a mýtů i do doby bohů, kteří dali jména dnům našeho kalendáře. Cesta nebude jednoduchá. Musíme překročit hranice desítky států i tří kontinentů, přeplout několik moří, abychom se pokusili oddělit zrníčka pravdy od romantických nánosů, které přikryly skutečné události našeho kontinentu. Evropy. A kníže Krok pak vyslal posly, aby lidu našli bezpečné místo k životu. Na strmé skále nad Vltavou přikázal vykácet les a vystavět hrad. Po Krokovi se ujala Žezla, jeho dcera Libuše. Za manžela pojala Přemysla a společně s Libuší vládli českému lidu. Na památku toho, že byl povolán z pole, byl nazván Oráč. Stalo se na Vyšehradě, kolem roku 453, podle Václava Hájka z Libočan, kolem roku 650. I nejproslulejší malíř české secese Alfons Mucha si přál zachytit historii slovanstva. Chtěl shrnout dějiny Čechů a dalších slovanských národů a vytvořit dílo symbolizující jejich cestu staletími. Malíř se vrátil z Ameriky roku 1910. Pronajal si část zámku Zběroch a zde stvořil slovanskou epopej. Práce mu zabrala 18 let. Roku 1928 ji předal Praze a veškerému československému obyvatelstvu. O knížeti Krokovi, Libuši ani Přemyslu Oráčovi se v díle nezmiňuje. Na 20 plátnech se objevují jiné postavy slovanských bohů, jako jsou Svantenvit, Perun, Radegast, Vesna. Ani Vyšehrad zde nenajdeme. Alfons Mucha se obrací úplně někam jinam. Téměř 700 kilometrů od Vyšehradu, daleko na sever Evropy, až na ostrov Rujánu. Mýtické sídlo slovanského božstva najdeme na místě podobném Vyšehradu, i když mnohem větším. Jmenuje se Mis Arkona. Na samotném severním cípu Německa leží ostrov Rujána. Jak máme cíp toho misu, tak za ním byl druhý vál. To celé zmizelo v moři, mu se to podebralo. A teprve kousíček za tím byl ten krásně zdobený dřevěný chrám, ve kterém byla ta obrovská socha toho Svantovíta. Slovanští bohové si nemohli vybrat monumentálnější krajinu. Řekové měli Olymp, Židé Sinaj a Slované nádherný křídový útvar vybíhající hluboko do severního moře. Ve skutečnosti Rujána to je tajemné posvátné území a to minimálně nějakých 5000 let. Tady na poměrně malé ploše je zhruba 1000 megalitických památek. Jsou to menhiry, jsou to zejména kamenné hroby, jsou to různá kamenná uskupení. Potom další důležitá věc na Rujáně, úplně taková jako skoro jako vlastenecký pocit, je to, že to je ostrov, který je tak slovanský, že podle názvu to prostě úplně cítíte do dneška. Tady nade mnou, vlastně na tom útesu, ležela ta jedna z těch pozdních nejslavnějších svatyní celého slovanského světa. Tam byl ten bílý kůň, který překračoval kopí buď levou nebo pravou nohou a podle toho se usuzovalo na průběh války. Byl tam kněz, který dával pozor, jak v rohu Svantovítově, to byl místní bůh, ubývá víno nebo zůstává víno. A podle toho vlastně lidem říkal,
nechejte si na příští úrodu takové a takové zásoby. V podstatě ten Svantovítův roh naplněný vínem tady fungoval něco, jako máme státní hmotné rezervy. Podle toho se to doopravdy odhadovalo. Nahoře si představte ten obrovský dvojitý val, který musel zářit do dálky. Tam byla dřevěná budova, obdélníková, nádherně zdobená, ty popisy naštěstí existují. A obklopená koberci, tam byla socha teda toho Svantovíta. Teďka ta vnitřní svatyně byla natolik posvátná, že kněží tam měli zakázáno dýchat, jenom kněz směl dovnitř. To znamená, když tam prováděl úklid, tak se nadechnul, něco málo poklidil, vyběhnul ven a zase se prostě jako nadech. Jakoby skrytého před pronikajícím křesťanstvím najdeme s trochou pozornosti Svantenvita téměř všude. Na Rujáně končí pohanství jako rozvinuté státní náboženství, zdůrazňuji to státní, okolo toho roku 1170, ale pokračuje pochopitelně celá staletí dál. A teďka, co se stalo s těmi původními svatyněmi? Tohle to jsou pravděpodobně kameny předkřesťanské svatyně, která existovala v Bergenu, na místě vlastně nejstaršího kostela na Rujáně, na tomhle tom místě dávno před kostelem. A teďka mně přijde jako úplně symbolické, že z těch velkých kamenů, jako na základě tom pohanském, teprve vyrůstá ta křesťanská stavba. Já si často vzpomenu na pověst na Tetíně, která mluví o svaté Ludmile, je to teda barokní pověst, která rozbije pohanské bůžky, staví je, jako udělá z nich novou taveninu a z ní vytvoří nové sochy. Takže to je tam jako nová forma, ale obsahuje v sobě něco hodně archaického. Proto si vlastně myslím, že to pohanství nikdy úplně z našeho života nezmizelo. Pohanství nezmizelo. Najít staré bohy však někdy dá trochu práce a často i fantazie. Jsme u kostelíku malé rujánské vesnice Blandov. Někde tady se má skrývat bůh Perun. Největší bludný kámen na pobřeží Rujány, to znamená kámen přinesený ledovcem, se jmenuje Buskam. Leží u Gären a je takový ten kámen 300 metrů dál v moři, který má objem asi 400 kubických metrů. Je obrovský. Jo. Dokonce legenda o něm praví, že pár, který chtěl být šťastně sezdán, se musel přeplavit na ten kámen a zatančit si na kameni. Ale je to zakázaný, protože kolem toho kamene existují různé nebezpečné proudy. Němci už nevědí, odkud pochází to slovo Buskam. Ve skutečnosti je to doloženo jako Božkam, jako boží kámen. Jo, my těch božích kamenů zase máme víc, ale to je jediný boží kámen, o kterém vím, že byl v moři. Politicky nejdůležitější místo je na vedlejším mysu, hned vedle Arkony. No, vy jste si sem přišli pohodlným chodníkem, ale o králích dávno věku se vypráví, že se museli šplhat z pláže nahoru až sem na skálu a kdo byl první, ten se stal králem. Není to pravda. Takhle to skorem určitě nebylo. Ale přesto stojíme na tom nejslavnějším knížecím stolci, jaký vůbec na našem světě někde mezi Londýnem a Iránem existuje. Oč se jednalo? V celé této široké oblasti, a týkalo se to jak Peršanů, tak Slovanů, Germánů, Anglosasů a dalších národů, byl zvyk, že král je uváděn do svého úřadu speciálním obřadem. Při tomto speciálním obřadu se většinou posadí na nějaký kámen. Jo, to je ten knížecí stůl. To je to, co stávalo na Pražském hradě někde v místě, kde jsou dneska oltáře svatovítské katedrály. To je to, co jsme možná měli ve Staré Boleslavi. Další knížecí stůl je v Krakově. A takhle bych mohl pokračovat.
až do té Anglie, že jo, až k tomu korunovačnímu trůnu britských králů. A při tom obřadu se jednalo o to, že král se doopravdy posadil na ten kámen, byl sjednocen se zemí, předtím ten kámen třikrát obešel, ty zvyky se různily, my je přesně neznáme, a přitom odpovídal na otázku, jestli bude prospěšný zemi. A to mi přijde prostě být taková jako zázračná, téměř jako formule pro uvedení i současného prezidenta do úřadu, řekne ano, prostě hlásím se k tomu, že chce být této zemi prospěšnej a tady se prostě posadím na tu skálu a tím já a země jsme jedna. Náš průvodce Václav Cílek pozoruje křídový mys, který je protkán tmavšími horizontálními vrstvami. Vysvětlení, kterého se nám záhy dostalo, patřilo mezi největší překvapení toho dne. Bílé útesy Rojánské jsou něco jako bílé útesy Doverské. Jsou tvořeny svrchnokřídovým sedimentem, kterému se říká křída a taky doopravdy byl plaven a používán normálně na křídu na psaní. Tenhle ten sediment v sobě obsahoval velké množství drobných skamenilin, většinou to byly houby. A ty se pod tlakem rozpouštěly a ten uvolněný oxid křemičitý později vytvářel takovéhle konkrece, jsou ty pazourky, to jsou jako ty hlízy. A to, co mi přijde být jako hodně zajímavé, je to, že před nějakými 30 tisíci lety místní lidé vlastně vůbec podél celého vlastně Baltu začali ten pazourek těžit, ale oni nebrali pazourek z pláže, ale brali pazourek, který nebyl popraskaný z hlubokých jam kousek dál od pobřeží a nosili ho daleko do střední a východní Evropy, třeba do Dolních Estonic. A o dalších nějakých 20 tisíc let později něco podobného se týkalo i jantaru, jako šperku, který byl nosen po té jantarové cestě, že k tomu Děvínu přes Dunaj podél řeky Moravy a dál na jih až k Jaderskému moři. Ale podstatné je to, že vždycky, když putují materiály, tak putují technologické znalosti, putují pověsti, putují mýty. A tenhle ten zázračný bílý kůň z Rujány, ten svantovítův kůň, má pravděpodobně něco společného s naším českým šemíkem, což je taky vlastně bílý kůň na vysokém skalisku nad řekou, že? Což je ten Vyšehrad. Má něco společného možná s pověstmi o koních, které se vypráví v okolí Koněprus v Českém Krasu, protože i to slovo Koněprusy původně znamenal kůň bílý neboli prusí. Hned za oběma útesy je megalitové pole. Megalit znamená velký kámen. A ty velké kameny jsou buď to jednotlivé, dlouhé, pak jim říkáme menhiry, nebo vytvářejí takové stoly, pak jim říkáme dolmeny, anebo jsou v různých řadách. A tohle je krásný příklad hrobu. Je to celá hrobová struktura, která kdysi vypadala buď to jako brána, jako tunel do jiného světa, nebo někdy tady dokonce máme symbolismus lodě, to znamená, je to loď, která převáží mrtvé právě přes to moře nebo přes tu řeku, kam si prostě jinam. Proto taky mnoho těchto monumentů je vlastně poblíž moře. Jako ti mrtví jako by měli vlastně jako úžasný výhled ven. A takový těch různých symbolů tady najdeme celou řadu. Bývají tady komůrky, že jo, kde byly ty jednotlivé pohřby. Dokonce vlastně tyhle ty hroby, které jsou staré 3 až 5 tisíc let, tak byly využívány i Slovany, dalšími kulturami, které vlastně ctili náboj a sílu toho místa. A pak je tady ještě jedna docela jako zajímavá věc, a to je, že tyhle ty hroby někdy mají něco jako předsíň. To znamená něco, jako je v dnešním kostele. A často v té předsíni jsou dva nápadně velké balvany. A my v tom cítíme takový ten symbolismus jednak těch sloupů Herkulových, jo, v tom Gibraltaru a na druhé straně v Africe. A nebo je to možná ještě mnohem starší symbolika, která potom vede k těm dvou sloupům toho Šalamounova chrámu, nazývanému Jákin a Boaz. Rujana je ostrov. Po jedné z nejmodernějších mostních konstrukcí Evropy se vydáváme na 700 kilometrů vzdálené hradiště,
ne nepodobné misu Arkona. Vracíme se tam, kde jsme začali. Do Prahy, na Vyšehrad. Osídlení Vyšehradu sahá až do 4. tisíciletí před Kristem. Češi tomu místu přisuzují počátky své raně slovanské státnosti. Kníže Krok, Libuše, Přemysl Oráč, Bivoj, Ctirad a Šárka, posléze i Horymír se svým Šemíkem. Přes veškeré snahy archeologů se tu ale z raně slovanských nálezů nenašlo zhola nic. Spíš než vlasteneckým snahám, tak můžeme uvěřit pověsti o čertově sloupu. Prý jej rozlobený čert mrštil po knězi, když s ním, ukradeným z jakéhosi kostela v Římě, letěl do Prahy. Oproti staročeským osobnostem má tato pověst jednu výhodu. O zlomeném čertově sloupu nevíme nic.